Konkrétně se jednalo o žádost náhrady škody způsobené rozhodnutím o vazbě. Může tak opatrně, jako víš co? Prindáš. Může tak na krajíček. Než ty bublinky. Než si na to zvykne. Sálího odškodnit odmítl. Princ se ale nyní obrátil žalobou přímo na obvodní soud pro Prahu 2. Nemá předem šanci na úspěch. A už jede. To je kalový čerpadlo. Samotný soud se do kauzy nehrne. První soudce, který dostal na stůl se Ty vole. odjatého. Možná dej žlutej pes? Téměř jisté je, že katarský princ k soudu nedorazí. No, to dělá. Mu totiž vazba. Jak jsme vám už říkali, městský soud v Praze s ním Dáme ještě jedno na co? proces. Nepodařilo se mu ale ani doručit předvolání. V následujících týdnech by měl soud určit soudce, který bude mít Má bublinky. Stále praven. Pivo pro psy. Proces by měl začít během několika měsíců. Jiří Hinek, televize Nova. Ve věku 77 let dnes zemřel spisovatel Miloslav Švandrlík, humorista, který Stopuješ to? románem a filmem Černí baroni, přitom právě pracoval na filmové podobě svého Keňamina. Víc informací má reportérka Eva Chaluchová. To bude spinka. Nešla v trům. Na nemocnici a ta příčinu smrti zatím nezveřejnila. Čeká prý na povolení od spisovatelové rodiny. Laspej, budeš povolnější. Je to pro český umělec obrovská ztráta. Švandrlík byl známý svým vtipem a dobrosrdečností. Asi nejznámější jeho... To je po srandě. To bylo. Postavu No mina, víš, to se to bude spinka. Podle sebe. Horší je to i No, ještě by si 2, 3 dala. 4. jeho románu Doktor od jezera Hrochů. 4, 2, 3 talíře a... Žlutej hroch. No už není, no. To vychlastal chlastí. To je vitamin B na srst. No, proto jí má tak hezkou. Žlutou. Hele, baroni. Tu chytla od toho staropramene. Tak to je úkol. Takže nech to... Ti nalejeme, si řekni. A víš, že ten koberec blbá. Tak to sykni. Když má dneska ty narozeniny. Je to strašný, protože když takovýhle lidi už začali odcházet, bože můj, kdo tady zůstane. Velice se těšil právě tomu, že režie jeho knížky Doktor od jezera Hrochů moc a moc. Asti, na zdraví. Bohužel té premiéry leteckou společnost jedinému zájemci za... No napij se pořádně, neflákej to. Bude mi nízká cena a také prý neúměrné... Mně je studený tohle. To je hodně studený už, no. Privatizace ČSA... Aby nechrchlala. Místo nového majitele se ČSA pokusí vytáhnout k hvězdným výškám vláda. Ta totiž rozhodla, že se jak fláká teďka. vláda už jí bude asi stačit. Nebude Cena, která byla nabídnuta řádově... Si ho dal z mrazáku, ty vole, no. Jediným kritériem, Bys chtěl? To je ještě cintá, ty vole. Takovýho piva velitýho. To je ruhání. Miliardu chtěl dát na 4krát. No, už jede. Už se chytla. Už to chytlo. Jeho hodnota minus 1,2 miliardy korun. No je. Nesloužil ani kauci 20 milionů. Rozhodnutí vlády konzorcium Unimax Travel Service respektuje, bereme ho na vědomí a další plánek společnosti, co se týče jeho rozvoje, jak společnosti... Ještě, tak to dojeď, nenechávej zbytky, všem žrala, vole. Dopij to pivo, no. Rozhodovala o tomto problému moje vláda rozhodla by úplně stejně jako vláda Jana Fischera, potřeba ČSA. Já myslím, že takhle... Kolik to vypila? 4 deci? ČSA teď čekají změny, které 3/4 lahve bych řekl tak. Já jsem tam měl takhle, ty taky tak a teď se jí taky tak nálil. 4 deci a kdybys to... Kdybys vážil 15 kg a vypil to na ex. Ty krávo. V řádu No? 1,6 miliard. No, šikovnej pes, žlutej pes. Je ňamina. I dozorčí radu a představenstvo. Navíc by firma měla podle Janoty více Ne, nevodem dáš tě, oči z talíře. Ne, už další ne. Byla by si potom alkoholik. Nikdo neschvaloval fúzi ČSA. Jak si krkla. Ty si dáš a ty si dáš. Ten s náma pojede na slapy. Já nevím, ale jestli tam bude slyšet, jo. Je, to bylo a tí, viď, no krkli jsme si. To bude bydlet ve dvojce, ty vole. Pěkně si říhla.
Bude mít místo Potomikovi dole. Uboral smrti těhotnou Co? občanku. Na místě je náš reportér Martin Kočárek. Vůbec stres. Hele, zase šponuje. Během soudního jednání. Mám to... Jaký jsi? Popiju, pořádně dej. To asi nebude slyšet do toho rvala z televize. Víš, špatný. To bylo... No chtěla by ještě, ale už nedostane. Už nebude. Nasrat. Bys byl ožralý. Ty jsi náš a stí. Ty se nezapřeš. Hned za dveřmi jsou umístěny detekční rámy.